Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešní vysílání je vysílání společné ze studiem Berlín, zároveň studio Beta. A je to proto, že tady vedle mě sedí Zdeněk Chytra přímo ve studiu, nikoli po Skypeu. Takže Zdendo, vítej a jsem rád, že jsme opět po čase se tady takhle sešli, protože ono, ty pořady, když sedíme vedle sebe, tak je mnohem lepší, než když to máme po Skypeu, že? Takže vítej a přeji ti pěkný dobrý večer. Pěkný dobrý večer, Vladimíre, moc krát děkuju. Jsem velice rád, že můžu být tady s tebou, zase ve tvém studiu, a samozřejmě pěkný večer přeju i našim posluchačům. Tak jo, vážení přátelé, a my začneme asi tím, co se teď nejvíc projednává. Zdeněk je v Německu, takže sleduje, co se děje v Německu ohledně i toho Afghánistánu. Ano. A my jsme se dočetli, tady u nás to psali jenom jako zprávu, že tam byl s tím Talibánem zraněn jeden německý nějaký diplomat nebo nějaký pracovník nějaké té ambasády, což naštvalo Němce. Ano. Takže na to budou reagovat nějakým způsobem. Zdeňku, víš nějaké větší podrobnosti? Tak já vím, že německá vláda rozhodla o vyslání speciálních, já nevím, jestli jsou to helikoptér nebo těch vrtulníků, proto, aby vyzvedávali právě ty německý občany nebo lidi s německým pasem, tak aby je vyzvedávali z toho Afghánistánu. A samozřejmě, že tady je důležitý k tomu říct, že na německou vládu, na Angelu Merkelovou, je vytvářen docela velký tlak vlastně od toho momentu, kdy Taliban převzal moc v Afghánistánu, tak všechny snad, nebo většina médií píše a nebo podává zprávy o tom, že Merkelová v té otázce té záchrany a toho vyzvedávání těch lidí naprosto samozřejmě selhala. Ono to není úplně tak, pravda, protože Němci tam posílají jedno letadlo za druhým a do dneška ještě s tím neskončili. Jo, takže samozřejmě Německo vyzvedává neustále a vozí nový a nový lidi. No, musíme se na to podívat z nějakou širší souvislosti. V podstatě kapitulaci amerických vojenských sil a jednotek NATO podepsal už prezident Donald Trump. Ano. A vědělo se už před více než rokem, že odtamtud odejde americká armáda a všechny jednotky NATO, a předpokládalo se, a tajné služby, aspoň já jsem četl zprávu o tom, v našem mainstreamu, že tajné služby, tedy ne naše, ale jiných států, věděli, že ten Talibán to velice rychle převezme, protože v podstatě až 2/3 armády vládní byli skrytí příznivci Talibánu. Ano. Takže oni mohli už v dostatečném předstihu, než se stáhli ty americkí vojáci, tak mohli v dostatečném předstihu, když tam byl ještě klid, všechny své občany s německým pasem stáhnout. To též platí pro Čechy, to též platí pro každý stát, jenomže se na to vykašlali všichni. A pak, když tam začal řádit Talibán, no tak teprve začali konat, ale to je podle mýho názoru pochybení, protože aspoň podle našeho jednoho komentátora ty tajné služby na to upozorňovaly ty státy, které tam byly, že se tohle bude dít. Proč to teda ta Merkelová taky nechala, stejně jako naše vláda na poslední chvíli? No, protože, jak jsi hovořil o Trumpovi, tak ano, to bylo všeobecně známý, nicméně nikdo nepočítal s tím, alespoň tedy, co se dá dočíst v německém tisku, že Biden v uvozovkách ze dne na den rozhodne o okamžitém stažení. Protože ten původní plán měl být takový, že ty jednotky se měly stahovat postupně a mělo to proběhnout v nějakém delším časovém
období a ne takhle překotně najednou. Já ještě, když se bavíme o tom Afghánistánu, tak já vezmu zprávy ještě z té druhé strany. Já jsem totiž to sledoval a měl jsem k tomu i překladatele, katarskou televizi Al Jazeera, a tam běžel živý přenos, když vlastně Taliban nebo Talibánci se dostali do toho prezidentského paláce. Oni z toho potom jsou samozřejmě v mainstreamu fotografie. Já jsem viděl video. Ale já jsem to sledoval opravdu asi 4 hodiny online. Bylo to velice zajímavé, protože za prvé ten reportér tam měl naprosto volný přístup, pohyboval se tam. On tam teda mlel většinou takový nesmysly, jako že tady byla pracovna, tady tohle, tamto. Zajímavá tam byla dvě věci na tom videu. První věc, že Talibánci se nechovali jako barbaři, ale když sundavali tu vlajku afgánskou, tak opravdu to vypadalo, jako že ji sundávají s úctou. Oni sundali, složili z té pracovny prezidentský. Druhá věc byla zajímavá, že protože teď se objevily zprávy, nebo se objevují na sociálních médiích, hlavně od některých poslanců KDU ČSL, že Talibán vyzbrojili Rusové a za všechno můžou Rusové, tak zajímavá věc byla ta, že ty Talibánci v tom prezidentském paláci měli na sobě vesty, kde bylo s výšivkama US Army. Takže to druhá věc. A třetí věc, která tam zazněla, ta je taková nejzajímavější, je ta, že USA s Talibánem uzavřeli nebo podepsali dohodu a v podstatě ten, když nám tady média podávali ty zprávy, jak ten Talibán dobývá ty města a dobývá ty různé provincie a kolik mrtvých a jak se střílí, tak tam zaznělo, že v podstatě oni bez boje přebírali jenom moc. Tam prý nepadl téměř jediný výstřel proti civilistům. Ale říkám, tohle jsou informace zase z té druhé strany. Z islámský katarský televize, jo? Já jsem viděl dvě videa. Poslal mi jedno video, mi poslal kamarád a příští týden tady bude i hostem ve čtvrtek profesor Oskar Krejčí. Tak zaprvé jsem viděl, jak si Talibánci tam chytli v Kábulu nějakou starší ženu, která měla nikáb. To znamená, že ona měla ty hadry černý až na zem. Ano. Měla ty správné boty, neměla sandále a neměla ale burku. Měla jenom ten obličej vidět. Ano. Takže to video ukazuje, jak tam ty fousáči s těma flintama, a popravdě řečeno, většina z nich byla americké útočné pušky, ale někteří měli taky i kalašníkovy, to je pravda. Tak, že ji tam nejdřív teda strašně mlátili, pak ji, on se s nima hádala, pak ji posadili na kolena a pak tam přišel ten, co nejvíc řval a takhle ze zhora do hlavy jí zastřelil z pistole. A druhý video, velitel kábulské vládní policie byl chycen, byl mučen, pak byl svázán a rozstřílen samopaly. Takže není pravda, že oni nevraždí. Oni vraždí a dneska jsem se i na našem mainstreamu dočetl, že oni se budou mstít a schánějí všechny spolupracovníky, já to řeknu tak, jak to je, práskače, ano, který kolaborovali. Ano. A tím se budou samozřejmě mstít. Ano. Včetně jejich rodin. Takže zeptám se tě, Zděnku, jestli pak o tom, co se děje v těch ulicích, protože opravdu tam nikdo s nima nebojoval. Ta armáda ta se v podstatě vzdala, většina z nich sundala ty uniformy, vzala si ty hadry talibánský, protože byli talibánci.
A jediná ta provincie Panjshir, je to malá horská nedobytná pevnost, tak tam se dostal ten viceprezident afgánský, který prohlásil, oni mu říkají lev, že se nikdy nevzdá. Tu provincii nedobili nikdy ani Sověti, když tam byla ta válka. Pokoušeli se jí dobít Američani, nepodařilo se jim to. A já jsem přesvědčený, že se to nepodaří ani Talibánu. Ale to je jediná. V podstatě ten Talibán to převzal úplně klidně. Jak hodnotí, zeptám se jinak, u nás jsme ty práskače, ty kolaboranty odtamtud odváželi. Staly se tam případy, že se tam hlásili, a to jsem slyšel od, četl jsem to od našeho nějakého odborníka, myslím, že to byl arabista Pelikáns, který tam říkal, že se tam hlásili i lidé, kteří práskali, a to mnohdy obojetně, ano, že informace dávali o Talibánu našim vojákům a Talibánu informace o našich vojácích, ale že se tam tyhle ti lidi dokonce hlásili, že třeba jim před 10 lety, že jim něco udělali a chtěli zpátky taky k nám. Jak to je v Německu? Je to podobný. Je zajímavý, že o tom mluvíš, protože teď v německém tisku se tyhle ty případy objevují právě taky. A jsou tam kolem toho samozřejmě politický taškařice, jo, jak se říká. No a nebudeme si nic namlouvat. Největší samozřejmě vítači, a teď myslím z politických stran, a největší křiklouni, co by nejradši celou Afriku a vůbec ten celý třetí svět nastěhovali nejradši do Německa, tak jsou samozřejmě zelení. Jo, ty teda jakoby, ty by nejradši přitáhli úplně všechny. Ale ano, tyhle ty zprávy tohodle z toho typu se objevují teď i v Německu. Ty jsi zmínil, že KDU ČSL tady vykřikuje u nás, že se vyzbrojení ruskýma zbraněma, ale ty jsi říkal, že tam byli vidět, že měli US Army, vesty, ano. A my jsme se dozvěděli, že Američani tam nechali, a teďka nevím, jestli záměrně nebo opomenutím, řekl bych spíš záměrně, nechali tam v té provincii, myslím, že Kunduz nebo Kandahar, teďka nevím v které, na té jedné základě, tam nechali kompletní seznam amerických a naťáckých spolupracovníků z řad Afgánců. Kompletní seznam tam nechali. Zinku, myslíš si, že to udělali, že ty Američani z nedbalosti? Já si myslím spíš, že to udělali schválně. Tak vzhledem k tomu, nevím, do jaký míry je pravdivá ta informace, že Američani podepsali s Talibanem smlouvu, já bych tomu věřil. Nicméně, pokud je to tak, tak mě tohle to ani nepřekvapuje, protože samozřejmě tím pádem ten Taliban Američani podporují, že? Takže, ano, oni počítají s tím, něco podobného, když vyzbrojovali Al-Kaidu a Bin Ládina, ano, a nebo Mujahedíny, to jsou osvoboditelé proti proti Sovětskému svazu tenhle. Takže oni počítají s tím, že ten Taliban bude islám a šariu vyvážet směrem do Ruska. Teď je to k břichu Ruska, se to říká. Jo? Myslíš si, že ti Rusové budou tak naivní, že se proti tomu v podstatě nějak diplomaticky, vojensky neohradí nebo nebudou řešit? Tak pokud je oni nezačnou ohrožovat, tak si myslím, že se minimálně připraví jako v tom obraným směru, ale pokud by tam došlo k nějaký mu konfliktu, nebo to, tak naprosto počítám s tím, že by jako tam došlo ke konfliktu otevřenému. Konec konců i s touhletou tézí, myslím, že německý Welt už začal, nebo Bild, začal koketovat tak opatrně, jo, takže ten vývoj je teď takovej, řekněme,
nejasný, ale Rusové si rozhodně nic líbit nenechají, to je jasné. No za prvé a za druhý, oni už jednali diplomaticky, Rusové, ruská a čínská ambasáda jsou jediné ambasády, které nestahly ani jednoho člověka a fungují dál. Hmm. A jednají s Talibánem. Dokonce Talibán, řeknu to jinak, nezdá se ti, že jediným a hlavním vítězem celého afghánského konfliktu, včetně úprku Američanů, podobně jako v 75. ze Saigonu, jo, tak že jediným vítězem je Čína? Tak samozřejmě. Čína to má obrovský zájmy. Stejně. Protože Čína už dostala nabídku od Talibánu za opravu nějaké infrastruktury, možnost asi na 25 let těžbu nerostného bohatství. A já jsem přečetl si, že zatímco vědí, tak jsou tam zásoby nerostného bohatství asi za 2 biliony dolarů. Hmm. Ona je to v podstatě situace, která je podobná v té souvislosti s Čínou, s Íránem. Írán je de facto už, já nevím, 3-4 měsíce, taky jsme o tom mluvili, kolonii Číny. A Čína bude v Íránu investovat 400 miliard dolarů, protože si tam budou stavět těžební věže na ropu a podobně. Takže Čína válcuje pěkně. No a samozřejmě potom geograficky hedvábná stezka a tak dále. To Číně hraje nádherně do rukou. V podstatě Biden neudělal nic jiného, než to, před čím varovali republikáni, když byl ten volební podvod v Americe, že de facto předá Ameriku a plus teda ty státy, který mají Američani pod palcem, ty satelity, takže to Biden předá Číňanům. No a neděje se nic jiného, než to, co Trump predikoval. Přesně tak. Takže uvidím, jak se to bude vyvíjet v tom Afghánistánu dál. Poslední otázka. Já mám veliké obavy, protože jsem se někde dočetl, že Talibán mezi těmi uprchlíky, těmi kolaboranty, takže tam byli lidé infiltrovaní Talibánem. Protože ten jeden z vůdců Talibánu, nebyl to ten úplně nejhlavnější, byl to nějaký ten podvůdce, prohlásil po vítězství Talibánu, že teda po převzetí moci už neválčili. Dnes ovládne právo šaria Afghánistán, byl taky okamžitě vyhlásený afgánský islámský emirát. Původně říkali chalífa, teď udělali emirát. Ano. A zítra ovládne šaria celý svět. Oni tvrdili, někteří i naši politologové a řekl bych ty komentátoři, že Talibán není expanzivní, ale podle těchto slov oni s tou expanzí počítají. Mm-hmm. A nemáš obavy s tím, že by se tady v Evropě mohlo dít to, co se děje teďka ve Švédsku, kde už ovládli tyhle ty migranti muslimští, ovládli v podstatě Švédsko? Tak ono, no, pokud se tady nezmění politicky přístup k migraci jako takový a k multikulturalismu a podobným ideologickým záležitostem, tak samozřejmě, že to tak jednou dopadne. Ale dřív než tady, tak já mám obavy o jinou věc, a to opět o Sýrii, protože tím, že Talibán, jakožto radikální islámská skupina, převzal moc a vlastně vyhlásil velký vítězství nad celým státem, Afghánistánem, tak tohleto vítězství dodá nepochybně obrovskou morální podporu a sílu Al-Kaidě, ISIS a podobným, takovým těm, co už jakože jsou mrtví, oni nejsou mrtví, džihadistům. A samozřejmě mluvil jsem s jedním Syřanem a ten mi říká, já počítám s tím, že opět vypukne válka a vypuknou boje v Sýrii. Takže tohodle z toho se obávám víc, protože by to znamenalo potom další obrovský, zejména migrační komplikace. A jenom připomenu, že německý ministr Seehofer prohlásil, že počítá jenom z Afghánistánu s uprchlíkama v počtu 300 tisíc
až 5 milionů lidí. Armin Laschet, což je kandidát na kancléře, který z největší pravděpodobností to kancléřství dostane, vyhraje, tak ten ale prohlásil, že rok 2015, že nedopustí, aby se opakoval. Samozřejmě, že se okamžitě od zelených a od těchto z těch vlna kritiky, ale protože okamžitě to začali interpretovat tak, že on nechce žádný uprchlíky a tak, jo, takže on zase trošku jako skrotnul, ale určitě ze 100% jistotou můžu říct, že Armin Laschet a vůbec kdokoliv by jiný nastoupil na místo po kancléřce Merklové, tak už by si nelajznul druhej rok 2015. Wir schaffen das, protože to už by nezvládli. A hlavně by je to stálo politický krk. Já jsem taky se dočetl, že vyhlásil, teďka se tam vrátil od někud z Dubaje, nebo odkud ten, co byl v exilu, ten hlavní šéf toho Talibánu. Mm-hmm. Jméno si nepamatuju, oni jsou ty jména těžko zapamatovatelný. A ten prohlásil, že to je slavné vítězství afgánského lidu, rovná se Talibánu, nad Spojenými státy. No. A že nemusí se bát tím, že porazili nejsilnější stát světa, tak se nemusí bát nikoho. No, ono je to totiž to pochopitelný, zejména pro lidi, kteří vědí, jaký poměry v tom Afghánistánu vládnou. Afghánistán je země, která nikdy jako celek nedala na centrální vládu. Tam si totiž to vládnou sami v těch regionech. Ty klany, ano. Ty klany a ty různé skupiny. A v podstatě je nikdy žádná takováhle centrální vláda nezajímala. Oni nestáli a nestojí o dovoz demokracie, protože za prvé oni nevědí, co to je, oni to neznají. A oni, tady je úplně nejdůležitější, je tady pochopit to, že prostě tyhle ty lidi mají svoje zvyklosti, svoji kulturu a oni nechtějí změny. Stejně tak, jak my je tady nechceme, tak oni je nechtějí taky. A to byl taky jeden z důvodů, proč se v Afghánistánu nikdy nepodařilo a nikdy nepodaří zavést, řekněme, ten demokratický režim, tak, jak si to třeba představují Američané, nebo tak to, co my si pod demokratickým režimem představíme, pod tím pojmem. Takže tam je jakákoliv válka v podstatě úplně zbytečná a opravdu by mě ani nepřekvapilo, kdyby většina lidí, Afgánců, ten Talibán prostě podporovala, protože ten Talibán jim nabízí to, co oni znají a na co jsou prostě zvyklí. Tak jdeme na jiné téma. A to téma je taky závažný. A to je Evropská komise a její snaha okleštit práva členských zemí, především těch menších členských zemí. A to je snaha dlouhodobá ve všech různých aspektech Evropské unie, tedy ať už se jedná o zahraniční obchod, ať už se jedná o bezpečí. Zkrátka oni chtějí popřít Maastrichtské dohody, které, když se Evropská unie koncipovala tak, jak je dnes, tak uváděli, že všechny členské státy musí hlasovat o zavedení platných předpisů, platných pro celou Evropskou unii ve shodě. Ano. To znamená, že s tím musí souhlasit zástupci všech evropských zemí, členů Evropské unie, aby jsme si nepletli pojmy. A oni se teď snaží, v podstatě to se jedná o právo veta. Jakmile jeden stát řekne, že s tím nesouhlasí, tak to padá pod stůl. Ano. A oni teď vehementně se snaží popřít původní Maastrichtské dohody
ale i Lisabonskou smlouvu, ano, což je v podstatě ústava Evropské unie, mm-hmm, a chtějí změnit tohleto hlasování ve shodě na poměrné většinové hlasování a postupují salamovou metodou. Vzali si teď za cíl nebo na paškál zdravotnictví a boj s covidem. No a to je velice nebezpečná věc. Evropská komise totiž pláče, že nemohla rychle a efektivně distribuovat nebo řídit distribuci PCR testů, vakcín a podobně. A teď tlačí na to, aby, a to prosím pozorně poslouchejte, mohla sama vyhlašovat zdravotní nouzové stavy, a to celoplošně po Evropské unii. Chtějí na to, samozřejmě požadují na to víc peněz, víc personálu a Evropská komise chce více kompetencí. A já teď budu asi hodně takový možná přehnaný, ale já jsem se o tom bavil s jedním politikem z AFD a on mi sám řekl, že tohle to jsou postupy, který tady prostě postupně zaváděl Hitler. Ano. Postupně nabaloval zákonama, nebo ne nabaloval, ale postupně změnou zákonů. Měnil zákony, ano. Ano, tak, aby získal více a více a více kompetencí. A ta Evropská komise, ta se o to snaží vehementně samozřejmě sama. No, co by to znamenalo, kdyby Evropská komise mohla vyhlašovat nouzové stavy celoplošně po celé Evropské unii, tak to si myslím snad dokáže každý představit sám. Bylo by to něco naprosto šíleného, protože když se podíváme, co se děje například v Austrálii teďkon, já jsem dneska viděl video, kde trhali od otce jeho dceru, který mohlo být tak kolem 10 let, trhali. Ta švala, samozřejmě, ano, policisté, předávali ji lékařům, protože tam už oddělují pozitivně testované, což je naprosto údaj nic nevypovídající, pozitivně testované děti od jejich rodičů a dávají je do karantény. To je něco úplně... Karantény děti. Ano, to je něco naprosto, naprosto neuvěřitelného a Austrálie je jedna ze zemí, teda kromě takových zemí jako Chile, kde už lidi skoro 2 roky nemohli vyjít dál než před svůj barák a podobně, tam jsou taky šílené věci, ale to ze zpráv se nemáme šanci dozvědět. Takže to jsou prostě záležitosti, které jsou úplně neuvěřitelné a my tady v Evropě ještě, řekněme, jsme nedošli tak daleko. Ale pokud Evropská komise dostane více kompetencí, nedej bože, aby se tak stalo, tak budeme tohleto zažívat taky. Ona, Austrálie byla první kontinent, který naprosto ovládl nový světový řád. Tak to mě nepřekvapuje. To bylo úplně jasné, že všichni politici, kteří se dostali na své posty, tak byli dosazeni právě těmi bankéři nového světového řádu a dělají to přesně tak, jak si oni představují. Ano. Co se týče Jižní Ameriky a Latinské Ameriky, tak tam kromě několika států, které ještě vzdorují, například Venezuela, tak Chile mezi ně patří, tak je ovládnuté taky. Mm-hmm. Nový světový řád ovládl zcela už Kanadu. Protože Kanada dělá přesně to, co jim nařídí. A teď se snaží ovládnout i díky BLM a díky covidu a zásluhou v podstatě katastrofy, porážky v Afghánistánu o Ameriku, o Spojené státy. Jediný, kdo vzdoruje, tak je zatím Evropa, i když dělá jejich noh sledí nového světového řádu Evropská komise,
co jenom mohou, aby se tady ujali tyhle ty praktiky taky. A nejvíc jim vadí těm inženýrům, kteří, to je sociální inženýring, ano. Tak těm vadí státy střední a východní Evropy, které mají, se kterými mají problém, právě protože my jsme tady zažili ten socialismus centralizovaný a ti lidé mají přirozený odpor k tomu, aby se zase do takového chomoutu dostali. Ano. Jak to budou řešit, Zinku, podle tebe? Myslíš ty státy? Nebo, ten nový světový řád, ty, co chtějí ovládnout, v podstatě už ovládají tři třetě světa. Nový Zéland například ovládají naprosto. Tak to je jejich bašta. Jo, ano, to víme. To je jejich bašta. Tam se chystají při eventuální jaderném konfliktu, tak Nový Zéland by byl stranou a tam oni si chystají útočiště. Mm-hmm. Proto taky se tam ty lidi mají dobře. Tak, a proto tam taky jen tak někoho nepustí. A nikoho tam nepustí, ano. Ani migranty, ani vystěhovalce, ale ani mají problémy i navštěvníci z určitých zemí. Hmm. A teď to zarazili úplně kvůli covidu, že jo? Ano. Tak jak to budou řešit? No, když se podíváme na, tuším, že 3 neděle nebo měsíc je to dozadu možná, o víkendu proběhly v hodně evropských státech, ve Francii, v Německu, tuším, že něco bylo i tady u nás, hodně velký demonstrace právě proti těm nařízením, nouzovým stavům, lockdownům, covid pasům a povinnému očkování. Zajímavou roli v tomhle tom sehrála Francie, protože na základě těch mohutných masivních protestů francouzská vláda, respektive nejenom francouzská vláda, ale i Macron, okamžitě zmírnili ty opatření, protože oni moc dobře vědí, čeho jsou Francouzi, když to v nich se už uvaří, jak se říká. Když to v nich bouchne. Když to v nich bouchne, tak čeho jsou schopní. Takže oni to tady, když se bavíme o novém světovém řádu, oni to tady nemají zase až úplně tak jednoduchý. Protože ne kvůli politikům, ty by jim na to skočili hned, protože, co si budeme povídat, většina z nich je skorumpovaná, zaprodaná. To jako to o tom vůbec nemusíme diskutovat, ale tady jde o ty lidi. Oni vidí, že ti lidé se jim bouří. A lidi například v té Francii, tak bylo zajímavé, že vyšel minulý týden článek taky na Die Welt, který nesl titulek Proč občanská válka proč občanská válka ve Francii nemůže vzniknout. A samozřejmě ten článek se vztahoval na ty události z těch obrovských demonstrací. Byly to největší demonstrace vůbec v historii. Ano, byly to 100 000 demonstrace. Tam bylo 260 000 lidí po celé Francii venku a ono to úplně bohatě stačí mezi náma. Takže oni samozřejmě tohodle z toho se bojí a jak říkám, v té Francii to prostě nebudou mít jednoduchý. No oni, ty Francouzi, oni jsou to tradicionalisti. Mm-hmm. A oni si pamatují moc dobře na francouzskou revoluci před 200 lety přibližně, kdy nejdřív byly takzvané hladové bouře, kdy lidi neměli co dát dětem jíst. No a pak to nakonec vyústilo v útoku na Bastilu, což bylo jenom synonymum, protože v té době tam bylo 13 vězňů. Ano. A asi 5 dozorců, včetně ředitele. Takže to bylo spíš takový symbol. A následovalo to, co následovalo. Takže oni možná si to, ty Francouzi, pamatujou a doufám, že nemají ty komentátoři pravdu, protože pokud, a to je můj osobní názor, teďka to neříkám nějaký názor někoho, ale můj osobní názor je ten, že žádný stát v současné době v Evropě se toho nevymaní, pokud neudělá dvě věci. Za prvé,
nevymete všechny politiky, kteří kolaborují, kteří teda jdou na ruku Evropské unii a Evropské komisi, což nejde, a to je ten druhý bod, bez revoluce. Je to tak. Vidíme, že ústavní cestou a tímhletím vším to zkrátka není možné. Protože, ještě malý dodatek, podívejme se na kandidáty, prezidentské kandidáty Spojených států. Já to teďka dělám, ten cyklus, takže jsem naštudovaný. Od roku 1912, kdy se chystal svět k první velké válce, tak v podstatě ten Deep State, nebo NVO, protože to je synonymum, tak se rozhodlo, že oni musí obsadit ty politické strany hlavní, jak demokraty, tak republikány, tak je musí získat, musí je ovládnout tak, že jejich kandidáti na prezidenta budou kandidáty Deep State. A je úplně jedno, jestli je to demokrat, nebo jestli je to republikán. Takže ať vyhrál, kdokoliv vyhrál, tak to byl vždycky dosazený kandidát Deep State. I když se to tenkrát jmenovalo jinak. A u nás to vypadá, že to je to též. Podívej na Čaputovou. Tady akorát jim, myslím, trošičku, i když nevím, ale myslím si, že jim trošičku skřížel tady zase ta možnost, že my tady si můžeme volit prezidenta přímo a že dostal vlastně většinu hlasů ten Miloš Zeman. Čech jak poleno. Čech jak poleno, takže tady jim to možná trošičku skřížilo plány. Ano, ano. Ale v podstatě ano, je to tak. Ono je to krásně vidět i na té americké politice, kde se vlastně ten, kdo se tomu věnuje, tak to vidí, kde se vlastně v průběhu, opět se vracím k těm volbám prezidentským, k tomu podvodu, kde se vlastně ukazovali ti zrádci republikánů, kteří nahrávali do karet těm demokratům. Jo, teď si nevzpomenu na jméno, ale byli mezi nimi některý guvernéři a byl tam i ministr spravedlnosti, tuším, takovej tlustý, vošklivý, jo, ten úplně otočil proti Trumpovi. Ano, takže ano, tohle je přesně to, o čem mluvíš. Přesně, navíc ještě si zapomněl na jednoho důležitého člověka ve Spojených státech a to je předseda nejvyššího soudu, protože to byl republikán, ano. Trumpovec a naprosto otočil, když se na něj obraceli, ano. Aby ten nejvyšší soud, což je, oni nemají ústavní soud, oni mají nejvyšší soud, takže je to velká šajba, tak aby posoudil nezávislé výsledky voleb, tak tento předseda toho nejvyššího soudu otočil o 180 stupňů a byl to najednou Bidenovec. Ano. Takže tady to je vidět. Není se co divit, protože oni jdou bez skrupulí, tam jde o život, oni pro ně lidský život nemá smysl, podívej se 11. září. Například. No. Teď ale další věc, Zdenku. Humbuk COVID. My tady máme lidi, kterých si jinak vážím, a já jim říkám sekta covidova, kteří jsou z toho očkování úplně na větvi. Co říkáš tomu, že třeba v nejvíce proočkované zemi Izraeli, teď je další ohromná vlna nakažených a většinou jsou to lidé, kteří absolvovali dvě vakcíny Pfizeru. Totéž se děje i v jiných podobných zemích a na druhou stranu Velká Británie totálně rozvolnila, vykašlala se na všechno. A vědci a epidemiologové si s tím nevědí rady, protože on ten graf strmně klesá. Mm-hmm. Nečet si o tom něco? Já tady k tomu můžu říct pár zajímavých věcí. Další země, kde teda ty počty nakažených nebo počty infikovaných strmně letí nahoru, je Island.
Taky jsem o tom mluvil v posledních zprávách. A taktéž se tam objevují zejména lidé, kteří jsou již dvakrát na očkování. Co se týče Velké Británie, tak tam je zajímavý právě to, o čem ty mluvíš, protože i když tam mají rozvolněný pravidla, v podstatě vláda tam už téměř nic nenařizuje v rámci těch opatření, ale pouze doporučuje. To znamená, že samozřejmě ve Velké Británii člověk může narazit na kino, na nějakou kulturní akci nebo na cokoliv, kde jsou vyžadovány tím majitelem, provozovatelem, třeba například ty roušky, ale není to povinnost. Dokonce i dopravní podnik v Londýně nařídil nošení roušek v metru, ale tak polovina lidí to prostě ignoruje, protože dopravní podnik si může nařizovat, co chce, ale když vláda řekla, že to nechává na lidech, a k tomu jenom doplním, že německý Bild, tak ten k tomu doplnil, že je to politika zdravého rozumu. Je důležitý. Tak právě, že ta vláda to nechala tady na těch lidech. No, ale když se podíváme na tu záležitost právě s tím, že jim tam teďkon klesají ty počty, tak Mnichovská univerzita, je to pár měsíců dozadu. Prosím? Humboldtova? Ne. Universität München. A nevím, jestli je Humboldtova, ale myslím, že není. Ale je to významná univerzita. Tak oni dělali právě výzkum na téma, do jaké míry mají lockdowny a s nimi spojený další omezení a opatření vliv právě na celkový potlačení pandemie. No a došli k závěru, že vůbec žádný. A na konci té zprávy potom stálo, že tedy mimo to, že v podstatě ty lockdowny, které byly od podzimu do jara, třikrát naprosto zbytečně zavedený, protože se vždycky zavedly, když ty čísla klesaly, když ta jakože pandemická vlna už byla stejně na ústupu nebo byla prolomená, jak oni to nazývají, tak oni tam uvedli právě i to, že nejdůležitějším aspektem toho, proč se vlastně ty vlny prolomily, bylo to, že Lidé sami se vlastně o sebe sami si vlastně určili, kde budou ty jaký omezení pro sebe, ty roušky nebo cokoliv, mytí rukou, hygiena, rozestupy, odstupy a tak dále, že si budou sami od sebe určovat. No a hlavně, že nedřepěli nikde v uzavřených prostorech, scházeli se o to více venku. A proto nebyly ty lockdowny a ty opatření vůbec, ale vůbec nutný. A tohleto je možná odpověď na to, tenhle ten závěr té Mnichovské univerzity je možná odpověď na to, proč teďkon v té Británii se prostě nic nekoná. Ale úplně rapidně to klesá. To klesá, ano. Ale ty lockdowny byly právě nutné proto, aby se ten covid šířil. Přesně to, co jsi řekl. Pokud jsou ti lidé nucení sedět v uzavřeném prostoru a nakažený z nenakaženým, protože to nepoznají, no tak to je živná půda pro to přenášení toho viru. Ale když jsou venku a nemusí sedět doma, no tak tam foukne vítr a virus je odfouknutý. Vždyť je to logický. Ale zeptám se tě ještě na jednu věc. Nezdá se ti, že je to všechno nesmyslné? Když my jsme tady měli denně pozitivně testovaných 6-8 tisíc lidí,
tak furt se ty epidemiologé v uvizovkách ohánili číslem R, což je, kolik nakazí těch lidí incidence. A tak dále. A už to spadlo na 5000, už je to pod číslem R. Dneska jsem četl, že jsme měli 160 nakažených, teda pozitivně testovaných, ale číslo R vystoupilo nad 1. Vysvětlíš mi to nějakým způsobem, nebo četl jsi někde něco takového? Já jsem to nikde nečetl, zdá se mi to nesmysl. Nevím, jak to počítají, přiznám se ti, vůbec nevím, jak to počítají. Každopádně i v posledním vládním dokumentu k prodloužení nouzového stavu v Německu vláda, spolková vláda, uvedla, že přihlédne i k počtu skutečně nemocných a přihlédne k obsazenosti těch jednotek intenzivní péče, protože ta největší kritika byla kvůli tomu, že Merklová právě zaváděla ty lockdowny a ty opatření a omezení, které stály miliardy. Bůh ví, kolik stály životů. Můj názor je ten, že ty lockdowny stály víc životů než celý covid. Takže Merklová ta vlastně jenom stavěla na té incidenci počtu nakažených, počtu infikovaných, já to nemůžu už ani slyšet, jo. Ale je jasný, že tyhle čísla jsou naprosto, ale naprosto nic neříkající a nic nevypovídající. Jo? Je to jenom bebnutí lidí. Ale proč to zanesli do toho posledního dokumentu? Protože byla vůči tomu za prvé tato kritika a za druhé protože se v Německu provalil ten obrovský podvod s tou obsazeností těch lůžek jednotek intenzivní péče. To ještě doteďka neskončilo. Samozřejmě, že Welt, Bild a tyhle ty média do toho pořád šijou. Teďkon mám ještě připravený příspěvek, který se jmenuje Řekni, kde ty postele jsou. Zachvívody Blumenzind. Takže takhle oni to nazvali. Každopádně Merklová už prohlásila, že no i když se jednalo o podvod a i když jsme na tom základě teda zavedli ty lockdowny a i když to stálo obrovský miliardy, no tak my po těch nemocnicích ty peníze zpátky jako požadovat nebudeme. No tohleto my v době, kdy tady pan Pfléger, takový ten šílený vědec, víš, jak vypadá. To vím, no. On mě připomíná jako ten šílenec, co tvořil v tom filmu Frankensteina, tak ten tvrdil, že budou se válet mrtví po zemích a po městech, po náměstích a že další říkali, že jsou jipky přeplněné a že jsou tam lidi na postelích, na zemi a v chodbách. Tak nám volali posluchači do toho v té době. A jeden ten posluchač, já ho tímto zdravím, jestli nás poslouchá, tam říkal, mám manželku i tchýni, zdravotní sestru na jipce. Jipka je poloprázdná. Ano. Spíš je prázdná. Žádný nesmysl se tam nedějí. Toto říkali lidi, kteří tam pracovali. Má tchýni a manželku tam. Ano. Nebyl sám, volali mi další lidé. Já mám známou lékařku, která dělá v nemocnici, nebudu jmenovat kde, aby neměla průser. A tam mají taky jipku, kterou rozšířili. A ona mi říká, tak my jsme jipku za veliký peníze rozšířovali o 10 lůžek. A máme teda teďka tady 23 lůžek na jipce. A víš, kolik tady máme těch pacientů? Já jsem říkal, no nevím. No 4. No. Ale z toho jsou 3 z poinfarktu. No. Zdenku, co říkáš na to, jak nás tady masírovali a lidi se tak bojí, že už to píšou i v diskuzích, že tady na covid zemřelo 30 000 lidí.
každý rok umírá v České republice okolo 27 až 29 tisíc lidí. V průměru 300 denně. Ano. To znamená, že za rok 2020 až půlka roku 2020 až 2021 nezemřel vůbec nikdo na nic jiného než na COVID. Je to zajímavý, je to zvláštní a dá se tomu těžko uvěřit. Já si vzpomínám na jeden komentář rozčileného šéfredaktora německé televize RTL West, který prohlásil, že v Německu denně umírá denně kolem 2600 nebo 2700 lidí. Ať s covidem nebo bez covidu. Jistě, protože jich je 80 milionů, náš je 10,5, tak jo. Ty rozdíly jsou jiné. Ale je to vlastně ta samá argumentace. Ano. Jo, ten covid je prostě do toho vnášený, aby byl strach. Strach. No a co si budem povídat, co je hlavním účelem? Prodlužování nouzových stavů. Ano. Prodlužování nouzových zatračování stavů. Zatračování lidí. Tak. Ono totiž to, my tady máme teďkon další krizi, o který píšou sice i český mainstream, narazil jsem to tam v souvislosti se Škodovkou, ale píše o tom dost i německý mainstream, tam zase jsem tady z Toyota a Volkswagen a podobně. Čipy. Ano. A to je obrovský průser. To je průser. Protože ekonomika samozřejmě jedním z hlavním tahounů ekonomiky evropský, když to tak řeknu, tak je automobilový průmysl. A ten v České republice jednoznačně. A v Německu taky ale. Ano. Je to jeden z těch nejhlavnějších. A stojí. Protože nejsou čipy. A pokud ty čipy nebudou, tak hrozí, že se postupně bude výroba úplně zastavovat. A to by mohlo mít velice drastický ekonomický důsledky. Takže... Ano, já jsem tady taky četl, že mladoboleslavská Škodovka už nemá kam odstavovat auta. Vyrobená auta, protože nemá čipy. A teď se je nutno říct, kde pak se asi ty čipy vyrábějí? Ano. A proč asi tady nejsou? Tak oni se vyrábějí v Číně a pozor, oni se vyrábějí i v Austrálii, ale pozor, tam je zase vyrábějí Číňané. Takže Číňané, a nyní budu trošičku vulgární, prostě chytli celou Evropu ekonomicky pěkně pevně za kule. Ano. Jo? Ano. A sváděli to na tu loď, co se tam to, ale ona tady neustále se na Čínu nadává. No a Čína zaťápla ti pec. Ano. Jo, takže nikdo si neumíme představit, ani vy, co nás teď posloucháte, ani my tady ve studiu, co by to bylo, kdyby krachnul evropský automobilový průmysl. Vůbec se nejedná o to, že by nebylo čím jezdit. Jo. Těch aut, těch bazarech a to, těch je všude ještě dost. Jo. Ale ekonomicky. Ono by nebylo totiž potom na ty důchody. Ano. Ono by potom nebylo na ty lékaře, na ty státní úředníky. To by byla opravdu katastrofa, ale Zdenku, z historie, co taková katastrofa u nějakého nosného průmyslového odvětví udělá s lidmi a s cenami? No inflace. Neskutečná inflace. Vzpomeň na Německo, Výmarskou republiku. Ano. Inflace tam byla přes 10 000% denně to lestlo nahoru. Tam se stál 2 000 000 marek vochní chleba a dělníci a zaměstnanci dostávali dvakrát denně půl hodiny volno, aby si mohli koupit základní potraviny, protože pak už nebyli. Toto bylo, když se ve Výmarské republice díky Versajské smlouvě zhroutil průmysl. No, tak budeme doufat, že se tyhle ty scénáře nenaplní, protože by to bylo opravdu... Ty hyperinflace v Německu už se to začíná stávat hodně často,
zmiňovaným tématem a je to v podstatě to, před čím varovala už, já nevím, od roku 2014 AFD, která varovala před politikou Evropské centrální banky, před záchranou těch jižních evropských států, vůbec před eurem a těmhle s tím, protože to prostě, to je všecko napojený a propojený a k té inflaci, nebo co k inflaci, k hyperinflaci, to prostě vede. Nehledě na to, že jestliže se podaří těm šílencům z Evropské komise, včetně všech zelených pirátů a podobných zrůd, zavíct ten nový zelený úděl a zrušit jaderné a uhelné elektrárny, tak tady bude situace, že i když budou vyrábět elektromobily za lidovou cenu, jakože nebudou, no tak bychom je neměli kde moc nabít, protože ta elektrika zkrátka bude tak drahá, a to si neuvědomují ti lidé, kteří volí dneska, já nevím, piráty spolu a tyhle ty spolky různé, že ty nás k tomu vedou, že by ta cena elektřiny stála strašlivý peníze a tím by se zdražilo naprosto všechno, od vody počínaje a potravinami konče. Opravdu, jak říkáš, hyperinflace, to není strašení, to jsou normální fakta, která musí nastat. Ano. A už teďkon přiznali v Bundestagu, že, nebo to vím z Bundestagu, z okruhu Bundestagu, tak už si Merklová a spolková vláda pomalu začínají drbat hlavy, protože tenhle ten zelený úděl, respektive vypnutí uhelných a jaderných elektráren, by nejenom, že Německo by skončilo vůbec, ty by byly bez energie, ale ono by to mohlo víc i vlastně k obrovskému blackoutu. A to jako už si škrábou, jak se říká, palice. A teďko měla například Beatrix von Storch ve čtvrtek, tuším, krátký interview pro CDF, kde řekla, že AFD jasně prosazuje jaderný elektrárny. Bez nich to prostě nejde. Nepůjde. Vážení přátelé, máme 20. hodinu, uteklo to Zdeňku jako voda, že jo? No, s tebou vždycky to tak rychle uteče. Vy můžete psát SMSky na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756. Zdeněk i já vám odpovíme na všechny vaše otázky nebo komentujeme připomínky. No, my si teďka se Zdeňkem půjdeme trošičku občerstvit, protože Zdeněk je stejně jako já, že tady nepije u toho, což se mi teda hrozně líbí. Já to nemám rád, když tady je nějaká ta tekutina, která by mi mohla natýct do ty techniky. Jsem nervózní, když tady ty naši hosti mají. A běžte na 9, se budeme těšit zase naslyšenou. Naslyšenou. Tak jsme zase zpátky tady. Ještě jednou, Zdeňku, dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, a dobrý večer hlavně a zejména našim posluchačům. Přeju vám taky dobrý večer a my, než dostanete, zatím se teda nějak neozýváte. Takže než přijdou další SMSky, tak se ještě se Zdeňkem popovídáme o jedné důležité věci. A to, jaký máš názor na to, že například v Rakousku uznávají, že nemusí být očkováni lidé, kteří mají potvrzení z laboratoře, certifikované, že mají po prodělaném covidu dostatek protilátek, nebo respektive no, protilátek. Ano. A náš Adam Vojtěch se tomu brání zuby nechty. Tak mně z toho vyplývá jenom jeden jasný logický závěr. A to je ten, že je tady snaha prostě lidem, co nejvíce lidí, ovakcinovat těma mRNA vakcínama, to znamená BioNTech, Pfizer. A hlavně teda. Hlavně. A samozřejmě třeba v Německu, tak tam to uznávají, tuším, že na 6 měsíců snad ty protilátky, ale považuji to za naprostý nesmysl, aby
nebyli lidi, u kterých ty protilátky jsou evidentní, prostě u nich ty protilátky uznávaný. To je úplně postavený na hlavu. Jo. Je, protože já jsem četl nedávno nějaké ty... Vůbec zarazilo mě, kolik se najednou tady objevilo těch epidemiologů, virologů a já nevím, ještě. Očkování má, podle nich, vytvořit v těle protilátky, aby ten člověk, když už dostane covid, aby měl lehčí průběh. Hmm. Proč tedy doparoma neuznávají, když si člověk vytvoří dostatek protilátek tím proděláním covidu? Vždyť to nemá logiku. Ne, nemá to logiku. Tady je ještě to možné spojit s jednou zprávou, a to s tou, že jak se opět šíří právě ty hororové scénáře týkající se ať už delta mutace a nebo další pandemické vlny, která má údajně přijít tedy teďkon na podzim, takže je tady velký politický tlak na právě, jak jsem zmiňoval, vakcinování nebo očkování, oni tomu říkají očkování, těmi mRNA vakcínami. Už nedoporučují ty vektorové vakcíny, jako je například Johnson & Johnson, ty jednodávkový, ale je tady jasný záměr oočkovat právě touto mRNA vakcínou. To znamená Pfizerem a... BioNTech, Pfizer a... Johnson & Johnson. Ne, Johnson & Johnson je vektor a AstraZeneca je vektorová. Moderna. A modernou, ano. Moderna. Ano, modernou. Další věc, Zdenku, co říkáš na to, že všude ve světě, pokud já vím, tak už asi 70 států světa si objednává z Ruska ten Sputnik. Mm-hmm. Rusové začali vyrábět tuto vakcínu, co jsem se dočetl, už když bylo před, já nevím, 10 lety SARS-CoV-1, tačí chřipka, ano. Tak oni na tom začali pracovat a tvrdí ty vědci ruští, že v podstatě je to úplně stejný typ, jenom že tam má nějaké jiné komponenty. Takže oni už to měli 10 let v podstatě ve výrobě nebo ve výzkumu, proto teď to mohli rychle vyzkoušet. Zkoušeli to na dobrovolnících v armádě, ano. A distribuujou. Proč to u nás nepovolujou? Tak tady je jasné. Je to vektor. No, když se na to podíváme z hlediska, řekněme, toho biznesu, tak kde se vyrábí Pfizer? Ten se vyrábí v Německu. A Němci z toho mají neuvěřitelný zisky. Mimochodem ti majitele vlastně tohohle toho koncernu německého, vyrábí se to v Mainz, to je kousek od Frankfurtu nad Mohanem, tak ti se vlastně, jak se říká, přes noc stali multimilionáři. A pozor, akcie, je to jedna vlastně podle akciových trhů nejdražší firma vůbec v celé Evropě. Jo, takže oni Němci... Kšeft jak hrom. A proto oni si přece nepustí na trh konkurenci. Že jo? Takže jako já v tom nic jiného nevidím. A tady jasně vidět, na rozdíl od Orbána, který tam pustil jak Pfizera, Modernu, dokonce i Astru, ale taky Sputnika. A lidé si mají právo vybrat. Ano. Na druhou stranu on nutí v podstatě ty lidi, aby se očkovali. Ten Orbán, to se mi nelíbí, protože já vyznávám naprostou svobodu, jestli se chci očkovat nebo nechci očkovat, to je moje věc. Nicméně, tady je nebezpečí právě u těch mRNA vakcín, protože ty doposavat, co já jsem se dočetl, nikdy nebyly aplikovaný do lidí. Já jsem na to slyšel taky od jednoho virologa, tuším, rozhovor, kde on říkal, že byly právě testovaný jenom na zvířatech,
že to tam mělo nějaký pozitivní, ale že to tam mělo i spoustu jako ještě negativních, nedodělaných záležitostí. A on sám se divil, že to takhle rychle pro to používání na těch lidech jako schválili. Jo, oni to neschválili, oni to zatím nechali z výjimku z pravidel EMA. Ano, v tom nouzovém režimu to schválili. Ano. Protože podle Pfizera budou klinické zkoušky ukončeny až v roce 2023. Ano. To znamená, že všichni, kdo se necháváme, nebo kdo se nechává, já ne, kdo se nechává očkovat Pfizerem, tak je zadarmo pokusným králíkem. No, v podstatě tohleto je taková jedno z hlavních tvrzení těch kritiků toho povinného očkování, protože to očkování dneska už je povinné, pokud je podmíněné tím, že člověku budou navráceny základní práva a svobody, což je něco neuvěřitelného v demokratickém zřízení. Ano, ale kdyby bylo demokratický, tak by nikdy k odejmutí a pošlapání základních lidských práv a svobod nedošlo, protože to ústavy nedovolují. Ale tyhle ty jejich výjimečné stavy, tyhle ty jejich nouzové režimy, tyhle ty jejich, jim to umožňují a v podstatě... Proto se jich tak drží. Ano. No, Zdenku, co říkáš na to, co si vymyslel zase pan Vojtěch ohledně těch dětí? To jsem vybouch. Já jsem mu napsal. Já jsem to nemohl. To je něco příšerného. To je něco úplně. To jsou norimberský nacistický zákony. Mm-hmm. Děti, které se nebudou, do rodiče nebudou chtít testovat, ano. Tak jsou dětmi druhé kategorie. Ano, jsou separovány, jsou diskriminovány a je to něco opravdu... Ona byla reportáž, já teďko nevím, myslím, že na České televizi. Ano, v hlavních zprávách na České televizi. A tam promluvila jedna učitelka, která řekla přesně to, co já jsem mu napsal ve vsteku, protože já jsem byl jsem vsteklej. A ona tam řekla, že je to naprosto něco neuvěřitelného takovýmhle způsobem, že má strach, že ty děti budou segregovány. Ano. Jo? A jako jenom ta představa, že nějaký dítě sedí takzvaně na hambě, ještě má ten odporný tlamokryt na obličeji a ještě si na něj... A to je ono, protože děti, ty jednají impulzivně, že jo? Ty jako politika nezajímá, oni tomu nerozumí ani. Tak si budou ukazovat, hele, on sedí na hambě, jo, nechce se testovat, má... Dík, to je něco tak hnusného. Můžu z vlastní zkušenosti. Moje mladší dcera, jako dítě, když chodila do druhé třídy, byla na letním táboře, pionýrském, protože to bylo v minulém režimu, a chytla tam vši. Mhm. Já jsem z toho byl v šoku, protože u nás vši nebyli nikdy. Když jsem já chodil do školy, tak jsem to nezažil. Jo. A u té starší dcery taky ne. Tato chytla, byla z toho holka nešťastná. My, když ji přivezli, tak nám to říkali ty v tom táboře, že to tam někdo zanes a že zkrátka ten turnus byl zavšivený celý. Jo. No takže se udělalo opatření, všechno, jak se to proti tomu, že ten, nevím, nějaký ten ortosan, nebo jak se to jmenovalo. Jo, difuzil tuším. No nebo difuzil, já nevím. Už je to let, že jo. Udělal do druhé třídy. Ročník 72. Takže jí je 49 let dneska. No a mluvím o tom proto, že když už ty vši měla pryč, tak ty děti... co s ní byli v tom pionýrském táboře a nedostali to. Jo, ona byla ve stanu s holkou, která byla v podstatě ten všinosič. Jo. Tak ta na ní začala ukazovat a holka nám chodila hrozně dlouho domů s brekem, že si s ní nikdo nechce bavit, že si od ní odsedávají, ať ji nechytli vši a že jim rodiče říkali, s tou se nebav, protože tam má vši. A přitom my jsme to v životě nezažili. Ani, jo? A teďka
Oni tohle to tam zavádějí úmyslně. Ano. Aby tam rozeštvaly i ty malé děti, kteří, jak jsi říkal, jednají impulzivně a oni jsou ve své podstatě děti brutálně poctiví. Ano, je to tak. Je to tak. Strašného něco. Je to něco strašného a opravdu to bylo, to mě vyprovokovalo tak, že já jsem tomu Vojtěchovi napsal teda velice nepěkný e-mail. No, ale neodpověděl. Ne, oni neodpovídají. Máme tady dotaz. Dobrý večer. Kde mohu, prosím, najít info ohledně situace v Austrálii? Například to zmiňované video s odebíráním holčičky otci. Děkuji, posluchač Ondra. Já jsem to nezveřejňoval. Já to mám v Messengeru. Tak já nevím, no. Odkud to nevíš? Nevím, ale... jako je to video z TikToku, nebo jak se to jmenuje, já tam nechodím, protože to je spíš pro mladý, ale zveřejňovat se mi to nechce, protože nechci, abych měl zase zablokovaný ten facebookový profil, přiznám se. Stačí informace, že ti to přišlo z TikToku, někdo to poslal. Jo, ať mi pán napíše a já mu to přepošlu. Tak, to byla jediná otázka, která tady byla. Zatím tady nemáme další, tak si budeme povídat dál. Ano. A budeme se povídat teďka trošičku z jiného ranku. Mm-hmm. A Zdenku, ty jsi tady říkal posledně, že rapidně klesají preference, protože teďka v září budou volby v Německu. Ano. Klesají preference zeleným. Ano. My tady máme zelené piráty a je to totéž. Ano. Tady u těch pirátů se to, oni teda sami kecají, že to je tím, že je proti ním vedena dezinformační kampaň, ale oni se odkopávají sami, co všechno chtějí, že jo, udělat, a je to něco hroznýho. Jak to vypadá teďka s těma zelenýma u vás v Německu tam? Tak zelený... Protože to je strašný, ty zelený. Minulý týden předeběhli zelený v průzkumech opět sociální demokrati, SPD německý, s čím teda zelený jako moc nepočítali. A těch faktorů je tam několik. Za prvé je to díky cíleně vedeným antikampaním. To je pravda, protože taková vlna odporu, která se proti těm zeleným zvedla, takovou vlnu odporu v podstatě zažívá AfD už od roku 2015. A ty zelený, ty teďkon jsou v podstatě, se dá říct, téměř srovnatelný. A, tak my si vezmeme telefon, my si bereme si sluchátka, abychom slyšeli. Tak už se slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se tady, Bohdan ze Slezska, zdravím, slyšíme. Chtěl jsem se zeptat takrát, jestli to není už na nějakou generální jaký protest na ty děti, co chtějí tak segregovat, že to, jestli nemáte nějaké indicie, že třeba by mohla i SPD, možná by jim to tež přineslo nějaké možná body, já nevím. Tak si myslím, že to je strašné zvěrstvo. Je to strašné zvěrstvo. Oni o tom, co vím, tak oni protestují, ta paní Fuxová, nebo jak se jmenuje, ty naše rodina, nebo tak, ty proti tomu protestovali už někdy, že jo? Jo. A protestuje, konec konců protestoval proti tomu i sám Tomio Okamura. Ano. Já jsem viděl televizní záznam. I v parlamentu o tom. Mm-hmm. V parlamentu se psal toho Vojtěcha, to ten byl úplně... Ne, to taky, ale mluvil i o tom, o těch dětech. A jinak mluvil i na svém facebookovém profilu, jak má každý den tam, tak to tam říkal, my jsme to dávali už sice večer, ale v repríze. Mm-hmm. A chtěl jsem se ještě zeptat Zdeňka, jestli preference AFD jdou nahoru právě, jdou ti zelení, a tam teďka ta pandemie a zase tady taky ten a už tam hodně lidí se už prokouklo to, jestli, a oni to asi budou zkreslovat, jasně, že to budou zkreslovat, ale jestli to v Německu je tak, jako teďkon, mají šanci na ten nejlepší výsledek. Budu poslouchat, perfektní večer, děkuju, jste skvělí a budu poslouchat, mějte se krásně. Díky, dobrou. Taky. Dobrou. Dobrou. Tak povídej. Já to dopovím, protože na to krásně navážu. Ti zelení, ti se samozřejmě odkopali sami. Ty antikampaně, které proti nim byly vedený,
masivní antikampaně, ať už od různých třeba spolků, ale i od jednotlivců, tak ty byly taky masivní. No a největší samozřejmě byla Annalena Baerbocková, u který se provalily skandály s plagiátorstvím a s takovýma věcma, plus teda ty její výkony a výstupy v médiích, kde ona v podstatě vůbec, když mluvila, tak jako kdyby nevěděla, o čem mluví. Jo, takže tam to spadlo dost dolů. Tuším, že teď jsou na nějakých 28 nebo kolik měli, snad na nějakých 18-17%. Takže ty teda spadly docela dost dobře. No a jak si stojí AFD, to teďkon mírně posílilo v těch průzkumech, jestli o 1 nebo o 2%, ale říkám, jsou to průzkumy, takže ten konečný výsledek uvidíme. Tak já jsem to viděl v minulej týden, teďka včera, nebo když jsem to viděl na IGESu, ten volební průzkum, takže válcuje zase ANO přes 30%. Druhý bylo ODS to spolu a tam nevím, jak to vše dopadne, protože svím o tom, že se tam pražská organizace čílí kvůli tomu, že tam dali, ale s tím se už nedá nic dělat, na první místo tu v uvozovkách moudrou Pekarovou Adamovou. Ježiši Krist. A pak jsou Piráti a IGES přiznal SPD 11,2%. To znamená, že když si vezmeme, že při všech dosavadních volbách, kterých se SPD zúčastnilo, tak jejich preference v těch předvolebních průzkumech byly minimálně o 40% ponižované, takže bych se vůbec nedivil, kdyby to nakonec dopadlo u SPD na 18%. A zároveň jsem tam, a to je moje otázka, co tomu říkáš, četl, že počítají Piráti, že se spojí právě Pirátostan, že se spojí ze spolu a budou mít většinu a budou vládnout. No, já si moc nedokážu představit, že by k tomu došlo, protože vím, že KDU-ČSL by rozhodně mělo problém s Pirátama v té takzvané antirodinné politice. Myslím, té pirátské antirodinné politice, protože KDU-ČSL se zrovna dvakrát jako k těmhletěm LGBT a podobným genderovým nesmyslům staví, řekněme, taky dost negativně. Jo. Takže já si nemyslím, že by tohle tam mohlo nějakým způsobem fungovat. No, pokud by se dohodli, tak by to byl, já nevím, já si to nedokážu prostě představit. Jak to tehdy prohlásil Václav Klaus, starší kočkopes. Kočkopes, ano. Jinak uvidím, jak to všechno dopadne. Ono tam je problém taky tím, že by se eventuálně šíleně asi pohádal pan Bartoš, myslím Ivan Bartoš, s Petrem Fialou, protože oba dva se na premiéra klepou, až to z nich stříká. Jo. Takže tam by to bylo taky velice zajímavé. Nicméně, co říkáš tomu, že ANO už má zase přes 30%? Tak jestli je to dobrý marketing, dobrý PR, těžko ono totiž se ukazuje že názorově, že to ANO je menší nebezpečí než ty dvě strany Piráti a spolu. Ano. Takže tohle to si ty lidi asi uvědomují. A tady u těch voleb bude nejdůležitější, aby právě ten Pirátostán a spolu nedostali tolik mandátu, aby měli 101. Jinak ano. By nám nepomohlo vůbec nic. Ne. Další, tam se tě, tady vím o tom, že už delší dobu probíhala jednání Babiše s Fialou, Petrem Fialou, s tím prohlásil dokonce někde, že jejich nejpřirozenější spojenec je právě ODS. Myslíš si, že by takováto koalice mohla být stabilní, kdyby tady vznikla? No,
Horko těžko, ale... Já tomu totiž moc nevěřím, že by to bylo stabilní. No, chvilku by to možná fungovalo, ale taky bych tomu nedával jako nějak moc. Tady se jedná právě o to, aby, abychom všichni volili SPD, ono to vypadá úplně už pitomně, že to furt říkáme, jo? Ale SPD je jediná strana, která pokud by získala hodně hlasů, ano, tak by se bez ní neudělala žádná koalice. A potom by to mohlo znamenat, že bychom přece jenom si trošičku té suverenity, co nám ještě nechala Evropská komise a Unie, že bychom si ji mohli zachovat a že bychom mohli té Evropské unii vzdorovat. Pokud se tam dostane Babiš a dá se dohromady s Bartošem nebo s Fialou, to už je jedno, no tak to s náma bude konec. Bude to čím dál tím k horšímu. Ano, čím dál tím k horšímu. Tak další, buďte zdrav, pane Kapale, i váš host. Dnes poslouchám přímo a chci upřesnit pro správnost. Jinak by se chápal význam špatně a hanlivě. Afghánistán je tvořen kmeny, nikoli v klany. Odtud kmenoví vůdci. Zdravím ze Severní Moravy, T. Blišáková. Paní T. Blišáková. Oni jsou to skutečně kmenové klany, protože tam jsou některé kmeny, které se spojily, jsou tam dva kmenoví vůdci a mají jednoho klanového velitele. Takže se běžně používá, že jsou to klanové, ale vychází to z kmenu. Samozřejmě tam těch kmenů je moc, ale používá se úplně běžně, že tam je systém těch kmenových klanů. Ten klan znamená, to není nic špatného, ten klan znamená, že to je společenství. A protože jsou tam některé kmeny menší a přidali se třeba Tádžikové, se v určitých těch provinciích spojili s tím kmenem třeba Uzbeků a vytvořili klan a tahnou spolu za jeden provaz. Takže na tom není vůbec nic špatného, ale samozřejmě máte pravdu, ten základ je v kmenech. To je jisté. Já jsem si na to slovo nemohl vzpomenout, kmen. No, ale ne, ono se to říká, jo, že to je klanový systém. V podstatě tenhle ten klanový systém, ten vzniknul ve starém Skotsku kdysi, že tam byly rody a ty vytvořili klany, ale není to nic pejorativního, nic to, je to tak. Takže další otázky tady nemáme. Tak já, jestli dovolíš, dovolím, tak bych ještě se vrátil k těm zeleným, Die Grünen německým a k AfD. Zajímavý je, že teď vyšla zpráva, minulej týden taky, na Die Welt, že byli napadeni ti dobrovolníci, co pomáhají vylepovat nebo vyvěšovat ty předvolební plakáty zelených v Pirně. Pirna, to je Zadrážďana, to je v podstatě u hranic našich, že tam byly poničený štafle, ale že se nikomu nic nestalo. Ale bylo to vylíčené jak strašná katastrofa. Jo? A to bylo napsané v tom Die Welt. Mimochodem Welt a Bild čte zhruba každý desátý člověk v Německu. Jo? Opravdu masový média. Ale nikdo už nezveřejnil, že o víkendu, minulej víkend, byly dva plný nákladňáky těhle z těch plakátů AfD v Berlíně vypálený, úplně vypálený, z těch aut nezbylo nic. Jo? A samozřejmě interně i vím, že už se staly i případy, že byli právě ty dobrovolníci zase od AfD odvezení někteří po útocích i do nemocnic. Takže jako, ale o tom se nepíše. Nikde. Jo? Takže to je jenom taková zajímavost. Jasně. Ale když zeleným někdo zlomí štafličky... Tak se to nepíše. Ono v podstatě... Zinku, zeptám se tě ještě jinak. Jak tak vidím, tak nejhorší situace...
tak ona je všude špatná na tom západě, ale není už německý národ ztracený? Oni už jsou tak smířený s osudem, mně to připadá, že už opravdu, já jsem četl nedávno takový povídání mladých lidí z Německa a no tak co, no tak tady jsou určitý místa, kam nesmíme, to tam jsou ty no-go zóny, že jo? Jo, no tak se s tím smířejí a berou to jako běžnou věc, že nesmí chodit do určitý části svého města. No, ono je jim to jedno. Je jim to jedno, oni na tím ani tak jako nějak moc nepřemýšlej, oni to prostě berou jako samozřejmost a jako nejenom ty mladí, ale i ti, řekněme, v tom středním věku třeba, jo, tam prostě Němci jsou většinově prostě lidi, kteří se starají, řekněme, o ten svůj blahobyt a jako nic jiného, než peníze na prvním místě a teprve potom ten zbytek. Jo, jako nějaká morálka nebo něco, to je až druhořadý. Já vím, ale teď v podstatě už teďka tam mají problémy s těmi zákony, které jsou, že tam mohou podle zákona zabírat neobsazené soukromé doby nebo byty. Kdo je může zabírat? Stát. Myslíš? Tak stát může, ale pozor, stát vyplácí dost, řekněme, vysoký kompenzace zase. Jo? Já vím, ale ty lidi přijdou o svůj majetek. Ale, a nemůžou se bránit. Ale to jim nevadí, těm Němcům? No, většinou jim to nevadí, hlavně těm majitelům to nevadí, protože oni jsou rádi, že za tu nevyužitou halu, kterou třeba někdo zdědil nebo tak něco dostanou. Jo? A ono to vyvlastňování v uvozovkách, za prvý oni to mají zakotvený v zákonech, že stát za určitých podmínek může, ale většinou třeba ty haly nebo tak to bylo jenom na dobu určitou, jo? Že to bylo třeba na 2 roky, kdy ten stát to zabavil, protože se to nevyužilo a potom to zase jako těm majitelům navrátil. Jo, ale říkám, tohleto tam spíš, co lidem hejbel žlučí, tak je to vyvlastňování toho formátu těch zelených. Jo, to znamená ty sdílený byty a tyhle ty nesmysly. Jo, tak to už se zvedly. To už, ono je to taky vidět na těch průzkumech. A přece jenom oni ty průzkumy a vůbec ta kampaň předvolební ukázala, že těm Němcům, že jim jde jako první hlavně o ty peníze. Že oni jsou prostě... Hlavně, když mám peníze, co se děje, co se děje. A zjistili, že ty zelený by je o ty peníze připravili, a to teda jako dost razantním způsobem. No to když, u nás ty piráti zelení taky. I když Merklová, ono to stejně půjde, pokud by Merklová zůstala dál u moci, tak by toho stejně dosáhla, akorát pomalejc, pozor. Ale to zase ty Němci nevidějí, protože zatím ten blahobyt mají. Kdyby se ty lockdowny udělaly tak, že by si ty náklady na ty ztráty, na uzavřený podniky a to museli lidi hradit ze svýho, tak už by bylo dávno po lockdownech a dávno po pandemii. Ale tím, že ty státy to vlastně nafutrovali těma penězma, jo, a že je jakože zachránili a ten podvod s těma Kurzarbeit, tak prostě ty Němci jsou furt v klidu a dokud jim teče, tak nebo sype, tak jako v pořádku. Já jsem totiž čet, proč o tom mluvím, na naším, ale už je to teda nevím, 2 měsíce, případ, že díky tomu lockdownu, to bylo v době toho tvrdého lockdownu, tak tam měli nějaký staří manželé, bydleli a měli tam penzionek, kde tam v podstatě asi tak jako 3 byty. Ano. A bylo to prázdný.
lockdown, nikam se nesmělo, bylo to prázdný. No a pak přijeli s tím, že jim tam násilně do toho prázdného penzionu ubytovali migranty. Aha. A četl jsem to tady, v Česku. Ti migranti tam byli 3-4 dny v pohodě a pak ten penzionek totálně rozmlátili. A ti majitelé, to starší lidi, se obraceli na úřady, aby jim to nějak nahradili a bylo jim odpovězeno, že to je jejich soukromý majetek a že jim stát do toho nedá nic. Aha, no, a to tak... dokonce psali někde, ale ne na mainstreamu, někde jsem to četl, někde jsem to četl. To by mě takovej případ zajímal, já jsem na něj nenarazil teda, ale docela by mě to zajímalo, protože já bych se popíděl, jak to dopadlo dál. No. Nevím, jak to dopadlo, tam to nebylo jenom, že jim tam do toho, když je nevyužité, je volný, takže jim ho tam, je tam nadspali právě nějaké rodiny, tyhle ty. Další věc, teď jsem nedávno četl, že, a to by mě zajímalo, ve Švédsku tam jsou úplně běžný války gangů, těch migračních. Jo, ty tam s tím mají obrovský problémy. Se střelnýma zbraněma, dokonce jsou tam opravdu i granáty, jo, jo. A tohleto. Jak je možný, že všude v západní Evropě lidi nesmějí mít zbraně, tak kde ty migranti ty zbraně schánějí? Někdo jim je přece musí prodat. Neříkej mi, že ty tajné služby a policajti by nevěděli, kdo s těma zbraněma kšeftuje a kdo jim je prodává. Tak na černém trhu rozhodně. No to je jasný, ale... Nevím, jestli si to objednávají přes Darknet nebo přes co. Nevím, jak to tam pašujou, ale ono to zas až tak asi na druhou stranu není složitý, protože když si vzpomeneš na rok 2015 a my jsme o tom taky spolu tady hovořili, tak byli přeci u tuším řeckých přístavech zachyceny ty lodě s těma uprchlíkama, který převáželi ty zbraně. Já si vzpomínám jenom matně na případ, kdy další uprchlíci ve Vídni před policajtama taky zahrabávali u Dunaje Kalašnikovi do sněhu. Jo, tam taky k tomu jako to. Takže já si myslím, že těch zbraní na černo je víc. Že to tam dovážejí ve velkým a je to schovaný v mešitách. Tak. Že jo, to zase ve Francii jsem četl, že tam vtrhli do mešity, oni protestovali a ona byla plná zbraní. A jak jsme se bavili o těch případech, těch zatím chytli jenom dvě ty lodě, tehdy to psali. No kolik jich bylo, který nechytli. Tak tam jedna ta loď plná zbraní byla deklarovaná jako, že to je použité armádní oblečení. A jo. A ta druhá, že to byly nějaké jutové pytle. Jo, a když tam ty celníci přišli, tak to bylo plné zbraní. Že jo? Takže oni tyhle ty lidi, a to je přesně to, co my tady Zdenku říkáme, to nejsou lidé, kteří sem chodí, kteří se chtějí asimilovat, kteří chtějí tady u nás žít v klidu a oni sem přišli, aby nás dobili. A to říká SPD, to říká AFD a oni se vždycky, ti sluníčkáři a ti zelení a ti piráti můžou zbláznit, že to není pravda a přitom to vidíme popadnou denně i na těch videích, co se zveřejňují, i když už asi nedlouho, protože to chtějí zakázat. Je to tak. Já teďkon mám možnost se bavit s určitýma různýma lidma i s těma takzvanýma uprchlíkama, některýma, a opravdu drtivá většina z nich, tak jak jsme říkali, tak opravdu drtivá většina z nich tu svoji kulturu, jo, to svoje náboženství, toho oni se nevzdají no. Nikdy. A naopak, oni jsou... jak se to řekne, až úplně agresivní, když jenom vidí. Když jenom vidí něco, co se s tím jejich vnímáním neslučuje. Jo? A to v nich nikdo nezlomí. Protože, co mi řekl jeden Syřan, on mi řekl,
Islám, to je jak mor. To je, jak se to řekne, ideologie. On řekl, to je ideologie, kterou ty lidi v sobě mají od malička a můžeš je přemístit kam chceš. Nikdy to z nich nedostaneš, ani to u nich nikdy nezměníš. Pokud by si chtěl tohleto změnit, tak by si musel začít u nových generací, u jejich dětí. Odčlenit je. Jo, a v podstatě naučit je něco nového, něco jiného. Ale u těchto stěch... Pokud budou u těch rodičů muslimů, tak se to nepodaří. Ne. Víš, co je paradox? Oni tihleti migranti, chudáci, podle těch svítačů, třeba pan Bartoš, úprchlíci vítejte, nacisti táhněte. Jo? Ti, kteří se tomu brání, tak jsou nacisti, podle pana Bartoše, který byl ve vlajce Antify na fotce. Tak oni utíkají ze zemí, kde vládne tvrdý islám. Ano. Přijdou do Evropy, kde islám není, tady se ho snaží prosadit. Ano. A když ho prosadí, tak ten islám přitvrdí, ano, a zase se jim to nebude líbit. No, to se tak stupňuje. Půjdou zase dál. Nebo rozumíš, že oni od někud utíkají někam, kde chtějí mít lepší život. A přitom tady chtějí udělat přesně to, z čeho utekli. No, protože to prostě... Jinak neumějí. Tak je to jednoduchý, odpověď je na to jednoduchá. O všechno se postará Alláh a to je nejdůležitější a ten zbytek je podřadnej. A takhle oni opravdu přemýšlí a takhle se oni opravdu chovají. Ano, já jsem to čet tady v těch komentářích Koránu, od knížku od Billa Warnera, kde on tvrdí, že Alláh si přeje, aby se nevěřícím káfirům lhalo, protože to se leže ve prospěch velikosti Alláha. Ano. Takže to, cokoliv oni nám tady říkají, tak může být tato svatá lež. Jo. Nevěřit jim. Jo. Je to přesně tak. No, takže tady dotaz, pane kapelé, pane Chytro, k volbám, jak jste říkal o možném spojení ANO a ODS, mám dotaz. Jak se rozdělí mandáty Spolu a dál Pirátů a STAN? Avizovali rozdělení po volbách, což vnímám jako účelové, podvodné. Pokud by vládli dohromady, ale pokud Babiš jedná s Fialou, hrajou roli u nich kroužkování? Díky za odpověď, píše paní Marie. Chceš k tomu nebo mám? Ne, k tomu určitě budeš mít. Paní Marie, to je přesně to, proč já tvrdím, že to je volební podvod, jak to správně píšete, protože to se v podstatě nedá zjistit. Tam jsou opravdu, budou hrát roli jenom ty kroužky a oni budou mít jenom počet mandátů. A teď bude záležet, jak jsou sestaveny kandidátky z které strany, kolik se jich tam dostane z toho čela té kandidátky. No a už avizovali, že okamžitě po volbách oni si udělají vlastní poslanecké kluby. No samozřejmě, aby měli víc peněz. Takže já si to taky neumím představit, jak by to chtěl jedná s tím Fialou, tak pravděpodobně Babiš asi počítá s tím, že by ODSka pořád táhla s těmi lidovci a s tou topkou. Neumím si to představit, ale pravděpodobně ano, protože paní Pekarová Adamová, jak má se jmenuje křestním jménem? Markéta? Kato, já nevím ani už, já si tu no. Pekarová Adamová. Tak ta už někde v nějakém rozhovoru říkala, že ona bude chtít ministerstvo pro místní rozvoj. Ona chce být ministryní. Jo. Markéta. Markéta. Hodila se do žita. Takže já, když jsem viděl kdysi paní ministryni obrany Parkánovou, tak jsem si říkal, a její kauzu kasa, letadla, tak jsem si říkal, to snad není možný, snad blbější ženská v politice být nemůže. Já jsem se hluboce mýlil. Takže paní Marie, opravdu nevím, jak to chtějí dělat, ale pravděpodobně asi se nějak dohodnou. No.
A já se jenom doufám a věřím a moc si to přeju, Zdenku, aby SPD volili všichni lidi, kterým jde o tuto zemi. Protože já nejsem proti těm jiným vlasteneckým stranám. Já podpořím Tomáše Vandase v komunálních volbách, pokud budu živý a zdravý a budu ještě fungovat v rádiu. Podpořím tam další strany, které vlastenecké strany. Jenomže teď je potřeba netříštit cíly a volit jedinou stranu, která se dostane určitě do parlamentu, ale měla by být tak silná, aby opravdu byla tím rozhodujícím jazyčkem na vahách. Já jsem úplně toho samého názoru, protože jiný východisko prostě tady nevidím. Není tady. A ono tady hlavně ani není. No, není tady. A těch spoustu vlasteneckých stran, které se tak hlásejí, tak půjdou do voleb. Já si nesmírně, Zdenku, vážím těch stran, například České strany národně socialistické, oni jsou dvě odnože, nebo jestli jich víc, nevím. Jedna tam je nějaký pán, druhá je s přídatkem 2005, tam je předsedou Karel Janko, ale obě dvě tyto České strany národně socialistické, ty dvě odnože, tak prohlásili, že aniž by měli požadavky na místa na kandidátkách, podpoří jejich členové SPD právě, aby se netříštili síly. Mm-hmm. Já si těchto lidí nesmírně vážím. Jo, je to hezký a je to hlavně velice vážný a dobrý gesto, no? Je to opravdu dobrý gesto. Bohužel ne všichni, kterých si jinak vážím, tohle k tomuhle tomu dospěli, ale to je na jiný povídání. To je na jiný povídání. Já k tomu můžu akorát doplnit, že já rozhodně pojedu do České republiky opět osobně hodit lístek. Jo? Osobně. A tak já jako vždycky. Za celé svobodné rádio, tedy za nás tři, Soně Zikmundová, Martin Dukát a já, my pojedeme, nebudeme volit ve Středočeském kraji, ale vyjednáme si, nebo vyřídíme si voličský průkaz a půjdeme volit do Prahy, kamkoliv, to si zjistíme, kde někde tady od Oskara Krejčího se dovím, kde tam mají volební místnost, tam na tom, co bydlí je tam v Odpatově, a budeme volit SPD v Praze a Kroužkova čtyřku. Jestli je to na Opatově, tak to by se možná mohl na jižní město, tak to by možná bylo tam, kde jsem já chodil do základní školy, tak bychom se tam mohli potkat. No. A protože tam je nutné dát jeden křížek, jenom jedno kroužek, čtyřku Jiřího Kobzu, protože pokud by se tam dalo těch kroužků víc, tak se rozmělní ty preferenční hlasy. A já bych si neskutečně přál, aby Jirka Kobza, nejenom, že to je strašně dobrý kamarád a známý, ale protože se domnívám, že to je člověk, který v tom parlamentu má místo a má ho tam velmi důležité. Takže jestli můžu prosit teď před koncem pořadu, vážení přátelé, vy, kteří bydlíte poblíž Prahy ve Středočeském kraji, tak si vyřiďte, je to zadarmo, voličský průkaz. Dokonce jsem se někde dočetl, že to bude moct se vyřídit korespondenčně přes maily. Já to nebudu dělat, já si tam zajedu na tu radnici a budu volit stejně jako Soňa Zikmundová a Martin Dukát v Praze, protože nám to zákon volební dovoluje, Jiřího Kobzu, to znamená Kroužkova čtyřku. A teď jak to je, přijdete tam, abych to vysvětlil, s tím voličským průkazem a dáte to tam té komisi spolu s občankou, to je předpis, a požádáte, aby vám dali obálku s volebními lístky. Protože samozřejmě ve Středočeském kraji je jiná kandidátka než v Praze. Oni vám jsou povinni, jsou na to připraveni, ty volební lístky dát, no a tam se vybere SPD a zakroužkuje se čtyřka. Je to velice jednoduché
ale velice potřebné. Já budu volit úplně takhle stejně. Takže už jsme ze Svobodného rádia 4 a já jsem přesvědčen o tom, že Ivan Votava s jeho ženou Markétou budou volit taky takhle. Tak, vážení přátelé, naše povídání se Zdeňkem Chytrou je vždycky příjemný. Ono, i když jsme to měli po Skypeu, tak to bylo, ale přece jenom ten osobní kontakt, to je úplně jiný kafe, že jo? Tak samozřejmě, ten osobní kontakt je prostě k nezaplacení. Říkají to všichni, co se mřou, Ivan Kratochvíl taky, uteče to vždycky rychle. Takže my se s vámi ze studia Beta loučíme a přejeme vám všem hezkou dobrou noc a hlavně přijeďte vy, rodina Svobodného rádia, do Příčov, abychom se tam potkali, abychom si tam mohli popovídat. Teď nemusíme poslouchat ty referáty lidí, kteří nám jako nejsou blízcí. Ano. Ale setkáme se tam, pozdravíme se, popovídáme si tam jako přátelé, protože ty opatření, nebo které tady budou platit zřejmě i v září, tak nám zabrání udělat v té hospodě na Velké Dobré ten náš sraz, protože podle toho, co tam píšou, tak by všichni museli být testovaní nebo očkovaní. A ještě navíc, kdyby nás tam bylo víc jak 300, a teď nejsem jistý, jestli 300 nebo 500, tak se to musí hlásit dopředu hygienické stanice, aby si nás přišla zkontrolovat. Oh. Jo, když je to uzavřený prostor. Takže podle toho, abych na našich posluchačích nemohl chtít, tak se těším, že se s vámi mnohými setkám v Příčovech. Já se těším také, protože tam budu nakonec taktéž. S Vladimírem přijedeme a určitě, kdo můžete, tak přijeďte také. Tak a teďka mi přišla ještě jedna SMS-ka. Bydlím v Praze i s družkou. To uděláme tak, jak říkáte. Zdraví, Michal. Tak budete opravdu volit toho správného člověka. Děkujeme moc. Taky děkuju moc. Panu Michalovi. Tak vážení přátelé, to je všechno. No a já se s vámi loučím a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc. Dobrou noc.